Zdravím! Já jsem Klára a vítejte u mého vlogmasu. Protože už nám začíná prosinec, takže budeme točit vlogísky. Jenom já lehce nestíhám těch, tady dělám píčoviny. Tady si stavu postav každý ráno, můj den jako moc zajímavý není, ale tak jakoby proč to nenatočit, že ano, no pořádně se vohni, Kláro, no pořádně. To znělo úchylně, uznávám. No, tady si z toho postav, tady si chystám věci. Jsem pořád taková porozpadla, protože stávám o 5, kurva. Normální lidi prostě stávají, vole, o 7, ne, já o 5. Tady si chystám věci, jo, je to super, úplně wow, vidíte to nadšení. Tady udělám hustý střih. No, a jdeme tady si chystat věci. Ale vy hovno vidíte, protože mě nedošlo, že asi hovno uvidíte. Tady nevím, proč se na to točí jakoby takhle otočeně, ale tady snídám, kdybyste to nepochopili, a polikám prášky, jo, je to velice vtipné. Vypadám trošku jak kachna, ale tak nevadí. Tady žvejkám, no fitness tady nečekejte, jo, jakoby. Já jsem velice chudý student z vesnice jménem Prdel světa. Takže tady moc nečekejte nic jako luxusního, jo. Tady si žiju, koukám na video, protože se mi nic jiného nechce. Takže asi tak. Jo, a kdybyste se divili, proč tak divně zním a nemůžu skoro mluvit, tak je to tím, že jsem zase nachlazená. Tady vám ukazuju krásnou naší výzdobu na vesnici. Vánoční, tady už jsem doma, bohužel vám nemůžu nic natočit z praxí, takže tady vám musí stačit záběry, že jsem už doma. já prostě už jsem byla unavená, jo, po praxích je to složitý, hlavně když jste kuchař. No, tady už jako si dávám svou svačinku, jo, kdybyste si všimli, tak moc nevím, protože mám poslední dobu problémy, ale to je jedno. Tady už se chystám na videa, protože si ještě přetáčím na další účty a tak. Tady vás zdravím, jak to vypadá. Můj make-up, tady cvičím, protože jsem si po dlouhé době chtěla zase zacvičit. Ale vypadá to vtipně, jak je to zrychlený. No, tady vám dávám mega vtych. A tady už se s váma loučím, tak pa.